Pojďte. Tak si tady posedejte, klínete stoly, dáme dohromady. Pane Hrdinská, my tady si to opravíme trošku, jste, jsme tady dájí, jste tady se montáte. No, to je hrozný. Pánové, dobrý den, budeme hodně, odtělujte se tady s těma pipilácema, který vytrejte. Pomožte mi tady, vedejte se trošku, jeli vám to tak netrvá. O, hej, rok! Děkuju, tak kdo to tam ještě držuje, tamhle, to držování. Paní vedoucí, máte tam něco k obědu? Ano, prosím. Tady mám jídelní lístek. Tak vám děkuju, si to zařídím. Klid, vážený. Tak, a teďko přijdeme dalšímu druhému programu a to je tadyhle, že jsme s jménem základní organizace a výboru vás pozvali na slavnostní oběd a to se skládá z několik různých jídel a je to oběd a malý pivo zadarmo. Děkuju, ale upozorňuji vás, že kdo si dá co navíc, že jo, samozřejmě, pivo, knedlíky a tak dále, tak si to musí zaplatit soukromě. No. To je logický. A teďko, tak prosím vás, máme tady první chod, svíčková knedlíka. Já si dám svíčkovou. Dvakrát svíčkovou, tak. A potom tady máme další hovězí brambor špenát. To si dám já. Jedno, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát. Předsedo, prosím, já bych rušil tu svíčkovou a raději bych si dal toho vězí. Tak ano, správně, vy rušíte svíčkovou, dáváte si hovězí, jednou hovězí. Tak a dále máme praskou pečení z rýží. No já. Dobře, jednou. Moment, Marečku, moment. Já ruším špenát, hovězí, brambor a dal bych si tu pražskou. Tak obětí špenát rušíme samozřejmě a tu praskou, jo? Je tam ta výborná pečená šunka brambor. Pečená šunka, šunčičku. Já bych rušil tu osvíčkovou a dám si tu šunku. Ale vy tady zdržujete. To je. Já bych zrušila ten špenát, jo, s tím hovězím a dala bych si tu šunku, prosím. Tak jednu šunčičku samozřejmě máme. A vepřová kýta knedlík zelí. Jedno, ruším, hovězí ruším a dám si tu vepřovou. No, tak čtyřikrát, ano. Tak to máme čtyřikrát. A vy? Bylo by tam kuře pro mě. Prosím vás, drubež tady, samozřejmě. Vy mi z toho děláte guláš tady, všichni. Vagra! Já jsem říkal zásadně, že guláš není to, co je v jídelní mlíčku. Jasný? Lísku. Tak, jdeme dál. Ruším pečení a dávám si pečenou šunku a brambor. Příteli, já jsem vám to řekl. Co tohle znamená? Když jste to měl říct dřív. Já chci šunku, brambor. Proč bych si nemohl dát šunku, brambor? Ale když jste chtěl předtím tohle zrušit, tohle to, tak to nemůžete dělat takhle, to nejde, jdeme dál, prosím. Předsedo, já bych rušil a já bych si dal tu šunku a ruším taky. Tu svíčkovou. A já bych si taky zrušil. Nerušte, podívejte se na ty lidi, jak to zdržujete, no, jen si to tím vyříte, no. Svíčkovou já nemám. Svíčková není. Vy máte tu svíčkovou hned na počátku zapsanou, tak ta svíčková platí. Tak já ji nedostanu. Prosím. Já si dám radši tu svíčkovou. Ne, vy už mlčte. Víte co? Vy už mě nezlobte s tou svíčkou. Vy dostanete šunkofleky a hotovo. Nemám se čas s vámi bavit. Ale milostivá paní, samozřejmě, že je jen tady, už u mě není, ale vy dostáváte. Píšu, ano, samozřejmě, abych to nezapomněl. Já bych přesto rušil. Prosím vás, vy obzvlášť, ticho, klid,
klid, klid. Vy obzvlášť, vy tam máte zakázáno rušit. Vy jste rušitel na každý výstavě. Tak to máte zakázáno, nerušte, vy máte šunkofleky a hotovo. A tak šunkofleky, tak to, ale okurku navíc. Prosím vás, okurku navíc, dobře, tak si zaplatíte. To já si radši zaplatím. Vážení členové, naše základní organizace a výbor se rozhodl, že máme placený oběd a malé pivo. Kdo chce něco jiného, pivo velký, podobně, nemá nárok a musí si to zaplatit z vlastní kapsy. Máte již vybráno, co si dáte? Já si dám okurku. Mě trochu zelička. Já bych prosil kopeček rýže. Prosila bych dva knedlíky. Paní Ostínská, já vám teda děkuju. Já to tady dodělám, protože mi to tady vůbec nevychází. Ne. Já mám zmotaný, jeden chce tohle. A já vás pak laskavě zavolám. Dobře. A vy nám pak řeknete, co bude dál. Dobře, jo? Já budu vedle, dobře. Dobře, děkuju vám, děkuji. Vážení členové... Tohle nejde takhle, tohle nejde, protože já z toho nemám jenom guláš, ale já se v tom nemůžu tady vyznat. Máme tady svíčkovou knedlík, kdo si dá svíčkovou? Prosím vás, musím vám bohužel oznámit, že teplá kuchyně už zavřená. Musíte si tedy vybrat ze studených jídel. Co to znamená, pane vědoucí? Tak já bych rušil ten kopeček rýže. Vážení členové, jménem... základní organizace a výboru jsme se dohodli změnit jídelní lístek a máme tady studený jídlo. A jedeme. Kodhajn s cibulí. Kdo si dá kodhajn s cibulí? To by nejen ani můj pedagog. Tak co nám máte dát? Uzle, pak tam máme rybičky. Pak vy jste tady chtěla. Co vy jste na mě chtěla? Protože vás kůže, co pak tady je kůže? Vy si, teďte, já nevím, kuře není ve studeným jídelníčku, kuře, to, ale počkejme, já jsem zapomněl tamhle na tohle utopence. Co je to utopenec? Bus. A mohl by ho dostat teplej. Šunka je tady. Uvedla. Klip. Jeden přes druhýho, jeden po druhým. Jeden, šunku, pětkrát šunku, rod, klid, ticho, nesmíte nic rušit, nic, hotovo, a tím to končí. Já se teď tam, paní Hostinský, jasnou konce. Prosím. Prosím vás, kuchař už odešel. Co to má znamenat? Tohle to. Co nám můžete nabídnout? No, snad by to bylo něco šípkového vína.